kapitola sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, strana 5, cvičení 4, přečteme si zadání, pokračujte v řadě. Matýsku, ty tady o něčem přemýšlíš. Plus 2, plus 1, plus 2, plus 1. Co to má znamenat? Já se podívám na tuhle řadu. 0 a na dvojku se dostanu, když přičtu plus 2 ze dvojky na trojku plus jedna, aha, ze trojky na pětku, když přidám dvě, jo, tak to je takhle, z pětky na šestku, když přidám jednu. Čili, kdybych měl správně pokračovat v řadě, tak, plus dva, plus jedna, plus dva, plus jedna, čili plus, přidám dvě, přidám jednu, takže, Takhle bych měl pokračovat. 6 plus 2, 8 plus 1, 9 plus 2, 11 plus 1, 12. Zkuste to dál. Já se podívám na další řadu. Plus 3, ano, z 0 na 3, plus 3, minus 2. Ano, 3 minus 2 rovná se 1. Bude se to stále takhle opakovat? 1 plus 3 rovná se 4, minus 2, ano, rovná se 2. Výborně, takže jak by to mělo dál pokračovat? Plus 3, minus 2 a zase potom dál. Tak zkusíme i počítat. 2 plus 3, 5, minus 2, 3. Plus 3, 6, minus 2, 4, vy budete pokračovat. Na začátek by to stačilo, a ve třetím řadě. Hele, zkuste to sami. No, tohle, Matýsku, tak na to musíme přijít. 0 a na dvojku. Hmm. Plus 2. Z dvojky na jedničku. Minus 1. Z jedničky na dvojku. A už to vidím, plus 2. Že to bude plus 2, a tady bude minus 1. No samozřejmě. Minus 1. Plus 2, minus 1, plus 2, minus 1. Tak, jak budeme pokračovat dál? Plus 2, plus 2, a ještě pokračujeme minus 1. Tak, zkusíme i počítat. 2 plus 2, 4, minus 1, 3, plus 2, 5, minus 1, 4. To by stačilo. Podíváme se na řešení. Tak, tady to máme dobře. Tady to máme také dobře, tady to máme také dobře a vy to dopočítáte. Až do konce. Tak se do toho dejte.